Dnes se podíváme na část velkého množství úprav fotografií, které nám Photoshop nabízí. Nalezneme je v menu Image, Adjustments. Ukážeme si nejprve nejjednodušší úpravu Brightness a Contrast, tedy úpravu jasu a kontrastu. Pomocí posuvníku můžeme nastavit brightness a contrast celého obrázku nebo selekce, kterou máme právě vybranou. Čísla přitom znamenají relativní procentuální hodnoty, které můžeme nastavit také přímo tím, že vyťukáte požadovanou hodnotu na klávesnici. Na tomto místě bych ráda upozornila, že změnami provedenými v tomto menu nenávratně změníme obrázek. Změníme tím tedy původní data, ať již pořízená fotoaparátem nebo skenerem, či vlastní kreativitou. Pokud nechcete, aby se vám ztratily tyto hodnoty, můžete na stejnou úpravu použít Hue and Saturation a nic nestratíte. Přesto příkaz Brightness a Contrast představují nejjednodušší cestu úpravy obrázků. Všimněte si, že změny vidím rovnou na obrázku v pozadí. Je tomu tak proto, jelikož mám zaškrtnuté políčko Preview, které z tohoto důvodu doporučuji zaškrtnout, pakliže jej nemáte. Pokud se vám nastavení nezdá a chtěli byste vrátit stav a hodnoty obrázku před úpravy v tom kterém Adjustments, pak stačí stisknout na klávesnici tlačítko Alt a tlačítko Cancel se v programu Photoshop změní na tlačítko Reset. Já se nyní vrátím zpátky k obrázku bez provedení úprav. Pokud máme vybranou nějakou selekci, pak program požadované úpravy provede jen na vybrané části obrázku. Otevřeme si tedy menu Image, Adjustments a Brightness and Contrast. Vidíte, jak se mění pouze selekce? Já se ale opět vrátím na původní obrázek. Další tři velice jednoduché a uživatelsky přátelské funkce na úpravu fotografií představují funkce, které opět najdeme v menu Image, Adjustments. Jsou to funkce Auto Levels, Auto Contrast a Auto Color. První funkcí je funkce Auto Levels, která slouží k automatickému přednastavení tonálních úrovní. Nastavení této funkce odpovídá nastavení funkce Auto v menu Levels. Ale o této funkci si povíme v následující lekci. Nyní si jen ukážeme, jak tuto funkci na vylepšení fotografie použít. Vlastně stačí jen kliknout. Vidíte ten rozdíl? Tato funkce jakoby fotografii zaostřila. Další z automatických funkcí je funkce Auto Contrast. Tato funkce provede automatické nastavení hodnot jasu a kontrastu. A to tak, že nastaví nejsvětlejší bod a nejtmavší bod obrázku jako bílou a černou, tedy jako výchozí a konečný bod barevného spektra, a rozprostře zbývající hodnoty do barevného spektra, čímž zvýší kontrast obrázku. Opět si ukážeme ten rozdíl. Třetí automatickou funkci představuje Auto Color. To je funkce, která provádí stejnou úpravu fotografie jako funkce Auto Contrast,
Ovšem pro každý barevný kanál, tedy červenou, zelenou a modrou zvlášť. Podívejte, jak vypadá výsledek. Tato úprava se v případě této fotografie hodí více než předchozí, jelikož zanechá odstín žlutého slunečního světla. Doufám tedy, že vám tato lekce prospěla a že již zvládáte jednoduché, i když velice účinné úpravy fotografií a umíte nastavit jas i kontrast obrázku.